Ahoj, já vás vítám opět u dnešního videa, mé jméno je Nota a dneska se opět zahrajeme Minecraft. Na dnešní bude trošičku speciální a to hned to ve dvou věcech. Ta první bude ta, že si vlastně tady postavíme první automatickou farmu na serveru. Bude to konkrétně na sugarcane, protože ten papír pak vlastně můžu využívat tak na jídlo, teda papír a ten sugarcane můžu používat tak na papír, tak i na jídlo. A ta druhá speciální věc, tak to vlastně bude ta, že jsem hrál chvilinku za kamerou, natěžil jsem si nějaký, našel jsem už teda diamanty, když tak jak Libor psal, s tím jak progresuju se diví, že jsem ještě nedašel diamanty, tak už se mi je povedlo konečně najít. Našel jsem i za kamerou, nebo natěžil jsem se za kamerou i nějaký železo, tím, že tady mám ještě nějaký v surovém stavu, který se pak vlastně vyměníme s tím malým trpaslíkem, co tady občas takhle chodí. A teď jsem vlastně dorazil do tohoto místa, a to z jednoho důvodu. Koukejte na to, máme diamanty. Další, takže nádhera. Kolik jich na schválně bude, to jsem zvědal, tomže na jenom dva. A tři, hezky, čekuju, už to můžu odkopnout, akorát tam ještě bude další voda potom. Ty krása, ale nechajte víc. OK, tak to se mi hodně líbí. Tak to máme hodně velký štěstí, hlavně tam ten spadne do lávy. Máme to? Ne. Moje diamanty. Tak to se nestalo. Ty kráso. Oni fakt shořili v lávě. To se vystřihne. Dobře, no, takže máme dva diamanty teda, no. Dobrá, tak já se s tím tady nějak smířím. Chtěl jsem si vytvořit nějaký ultimátní pickaxe. Dobře, ale zkusím ještě nějaký najít, takže doufám, že se to povede. Bych si možná zkusil ještě vydat kousek dál. A věřím, že by určitě nějaký mohli být. Tam jsou dia. Ale se k ním nedostanu, abych si musel vyrobit dveře. Teda zkusit nějak vymyslet, co k tomu dostat. No, jako těžení by tady zabralo brutálně dlouho. Ale ne. To jsme přišli o pár levelů, ale to nevadí, za ty diamanty mi to tam stojí. Jak to zmizelo? Ale chápu. Moment, jsem se dostal teda. Jo, takhle, já u toho musím mít určitý zelenosti. Tak jo, diamanty, yes. Tady k tomu jde jeden, dva, tři, čtyři, pěkně, a pět, pojď. Bude ještě šestý. Ježiš, ne, neříkejte mi, že tam fakt ještě reálně to vede někam nahoru. Ne, nepadá to, ale můžeme tady dýchat, to je nice. Ale že by tady ještě bylo něco. A teď už máme vlastně na to, teď už máme na hodně dobrý pickaxe. Akorát si budu muset dát pozor na tu durabilitu. Libor mi dal teďka tady ten ruby pickaxe, jako z nedru přímo, takže a ten má durabilitu nějakých 1300 celkově, což není vůbec špatný, no, ale. Ohoho. OK, hlavně se na něj dívat. Do háje. Ty kráso, já jdu pryč. Já už jsem tam trošičku něco si připravil. Nějaký to místo na tu farmu, takže už vím, kde to chci přesně mít. Už to musím nějak to postavit. No. Jo, tady vlastně takhle dřív, tak tady vlastně takhle byly farmy. Ty jsem vlastně vzal a celý se mi přesunul takhle semká. Teď mám ještě takhle nějaký zbyteček věcí, plus nějakou hlínu. Takže tady mám vlastně takhle farmy, ty jsem vlastně přemístil tam odsud, všechny jsem přemístil sem, plus ještě to teda budeme rozšiřovat celý dál, tohle ještě tady ty farmy půjdu jenom dozadu. Zatím tady mám na melouny, na dýně, mám tady na obilí, mám tady na řetkvičky a mám tady i na ten sugarcane, na který budeme dělat tu automatickou farmu. Jo, bude to teda potřebovat hodně materiálů, protože to nějakých, já nevím, 1, 2, 3, ale jdeme tam třeba nějakých 15, 16 bloků možná. Možná 15 spíš asi, něco takovýho. Do 15 si myslím, že to asi bude. Takže do 15 vlastně tady máme takhle udělaný řádek sugarcaneu, což samý vlastně bude i tady, to klidně se teďka už můžeme připravit. Nevím, jestli teda bude to úplně všechno takhle jako ještě, jestli budu mít materiály na všechno, aby to bylo automatický, protože no přece jenom udělat to z obou stran stojí dost. Takže uvidíme, tak koukám, že nám to akorát vyjde, paráda. Kanon klik si musíme 15, myslím, že 15, no. Takže na 15 metra to vyjde. Tak, já se jdu teda vycraftit to, co všechno budu potřebovat. Jo, a počkejte, já jsem vlastně přišel na něco docela zajímavého. No, když si vezmete třeba stone bricky, nebo stone, nebo něco jiného, tak ono vlastně, když s tím jdete ke stone cutteru a dáte to do toho, tak vy to vlastně zpátky můžete přetvořit na cobblestone, což je úplně perfektní. Tak je docela dobrý hack, jo, což je úplně fakt super a ne, že bych to teda nějak neužíval, to samozřejmě, že ne. Takže začali se nám prodávat mrkve, kresky, 4 emeraldy, super. Takže obchody nám zatím krásně běží, jenom musíme fakt jako zdokonalit ty farmy, no. Tady musíme dát vyprodáno, protože ty brambory teďka jako ne, že bych je neměl, ale já jak mám teďka ty farmy tak trošičku v rozdělaném stavu a ještě neúplně plně funkční, tak jako chvilku to trvá teda, no, než mi tam něco vyroste.
Ale mám to v plánu zvětšit, takže bychom pak už měli být v pohodě. Měli bychom to mít krásně plně zasobený. Tak moment, teďka jak ono se staví, vlastně ono to musí detekovat, že to vyrostlo a ten piston to schodí. Potřebuju teda, takže počkat, pisny teda musí přijít sem. Kolejte, já vím, že jich ještě nebudu mít úplně hromadu, jo, ale moment. To by vlastně nemusel být. A to pak osvětlím jinak, no, a tím jsme skončili, no. Co mi chybí? Železo mám, cobblestone mám, mi chybí dřevo. Tak, jinak dáme si teda ty pisny a nahoru na to by měl přijít ten observer, pokud se nepletu. Tak, tady si necháme takhle aspoň průchod, aby jsme když tak měli nějaký místo. Já si teďka teda půjdu naházet ty observy, vám, že to nám dobře, ale dobrý. Ne, špatný. To mělo být obráceně. Ah. Ne, dobře jsem to měl, co blbnu. Dobře jsem to měl. Tak, přijetnu taková jednoduchá farma, já vím, jak se to staví, ne? Takže moment, já tady teda ještě zničím znovu. A pak tam dáme teda ty observery. Moment, ty máme, jo, tady jsou na poslední stop, to dobrý. Takže, jeden, druhý, třetí, už tam tady dokonce je dostatečně čugr, takže já si musím pospíšit. A jakmile by to totiž tam nebylo, než to jakoby vyroste v uvozovkách, tak ono, já neprokupu se někam, kam nemám, tak ono by to prostě jakoby nedetekovalo, že to vyrostlo a prostě by to rostlo dál, jo, takže. No třeba když to vyroste nad trojku, než tam dáte ten observer, nebo než třeba natáhnete redstone, tak ono to udělá paseku, takže to musíte vlastně zničit ten sugar a dá to znova, takže proto i na tohle to trošku pospíchám. Dáme sem ten kobl, tady to je úplně jedno, co dáte za nějaký materiál, on tady stejně jakoby na to nebude vidět. Důležitý je hlavně jakoby, aby to fungovalo. Doufám, že to dáme na správnou úroveň, jo. Tak můžeme vyzkoušet tady jeden takhle, jestli to funguje, doufám, že mi to neflákne. Pak ještě teda musím udělat nějaký sběrný systém. Nice, funguje to, je to dobrý. Tak, já tady teďka teda rozkopu, uděláme si nějaký sběrný systém, uděláme ještě nějaký trošičku design té farmy, ať to máme nějakým způsobem kompletní. Ono by to šlo třeba taky udělat i na vozík, že si prostě po to dáte vozíky tady po tyhle ty farmy, vlastně tady, když to schodí, tak po tu hlínu, že byste si prostě jenom dali vozík a ten by prostě třeba jezdil dokola a tady by byl nějaký hopper a nějaká čestka, jo, taky by to šlo, je to možnost, ale já si to udělám trošičku jinak. Takže já si ještě teda možná posunu ty farmy potom a zatím sem teda dáme ten piston a dáme sem ještě nějaký ten observer z toho, co tady vlastně máme. Takže bych to chtěl ještě docela využít. No, nevím, jestli ten mi to nebude překážet teda trochu. A to se posunout, jo. Ona tady ta farma docela zabírá dost místa. Nebo bychom ji mohli úplně zrušit a mohli bychom ji třeba přesunout takhle semka, že bychom měli to, jakoby víc těch farm. A tady bychom třeba mohli udělat menší. To možná taky šlo. A už jsem mám hladou. A přesně, ale to ještě musím nějak udělat vlastně ten prout, aby to vlastně stýkalo. Ale to musí být tenhle 8 bloků, co máme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže ono to sahá jenom takhle sem, takže na půlku. Takže tohle to bych musel teda zrušit. To ještě tady trošku upravíme tu farmu, takže tady už to nebude. Ach jo, taková škoda železa, taková škoda. Oh. Tak, ať máme taky jeden achievement. U tady těch farem, tak je důležitý myslet na to, aby to mělo vlastně dostatek světla, protože jakmile vy tam ty rostlinky jak nemají světlo, tak oni třeba nerostou tak rychle. Myslím tu farmu teda, že bychom ji dali možná zde doprava, to by možná bylo lepší, myslím. A rozhodně by tam mě na to bylo víc prostoru celkově i na tu farmu s tím železem a tak. Hoprem a tr. Asi bych ji udělal samostatně, uděláme na melon potom a uděláme i na také ty teda dodělám tuhle tu farmu a tam tu si pak uděláme asi, si pak udělám za kamerou, jenom to už vlastně bude stejný nebo podobný design jako je tato. Myslím, že jenom ty observery tak ty budou vlastně směřovat dolů a ty pisny ty půjdou úplně stejně, jo, takže vlastně jenom ten observer ten půjde na tu rostlinku a ty pisny vlastně půjdou na ty místa, kde to vlastně bude růst, takže takhle vlastně úplně jednoduchý to je. Takže moment, jestli teda vezmu nějaký blok. Já půjdu tu hranu a to teda tam dám jiný blok, protože tady tu stranu už vlastně bude vidět, tak jdeme tady teda dodesignovat, že světlo bychom si nějaký mohli dát vlastně taky docela udělat. Teď to vychází bloků, to asi bude málo co, když musím zastavit teda teď tu zadní část. Že tam pak zkusím nějak hezky osvětlit, no možná glowstone bychom tam mohli dát, aby se tam mohl chodit. Nějak to hezky osvětlíme, tady nemůžu dát nic. Nahoru dávat taky nic nebudu. Děláme to asi takhle. Takhle zakrémé, ještě pak to uděláme tady nějakou podlahu hezky. Pak bychom si teoreticky mohli udělat nějaký sklo tady. Vyloženě, že bychom takhle jako nechali otevřený. To mohlo vypadat moc pěkně. A tady do stropu, tak dáme ten glowstone. Vypadá hodně pěkně.
Tak hotovo. A teď už jsem vlastně jenom musím dát to sklo. Že farmu teda máme teďka kompletně hotovou. Tam jenom dodáme tam to sklo. A už je konečně plně funkční, takže já jsem takhle dám ten. O, ten spadnou kámen. Hezky! Nebo tam spadly dva šugry. Už, že by. Už tam musíme dát jenom to sklo, no, aby se nám ta automatickou farmu už teda takhle máme hotovou. Takže pokud byste chtěli i další videjko, tak budu moc rád, když mě podpoříte lajkem, po případě odběrem, pokud ještě nemáte. A já se nás teda budu opět těšit, takže se mějte hezky a ahoj!